Mně se na čtení nejvíc líbí ta forma. To, že to má hrany, že to může být zakulacený, že to je papírový, že vlastně mi to dělá dobře na omak. Takže tady ta kultura papíru mě strašně vyhovuje a taky si myslím, že prostě kniha mi sluší, takže proto ráda čtu. Je mi 18 let a začal jsem číst teprve před nějakýma 3-4 rokama, zase bych nepřeháněl. Bylo to vlastně z toho důvodu, že za mnou jednou přišla jedna slečna a řekla mi, že čtení je sexy. Tak jsem se rozhodl, že proto něco udělám pro sebe, začal jsem číst a vlastně skrze dívku jsem se dostal ke čtení. Čili jestli vás třeba nebaví číst, tak čtěte aspoň, abyste vypadali dobře. Knížky jsou zásadně důležitý. Já si myslím, že je to další rozměr našeho bytí. Mě třeba knihy formovaly, když jsem vyrůstal a dovolili mi se dostat i ve své imaginaci do míst, kam bych se asi normálně nikdy nepodíval. Do pravěku, do vesmíru, do hloubky lidské duše, do dalších a dalších rovin bytí. A já si myslím, že od toho dětství nám to vlastně pomáhá poznávat svět a další jeho rozměry, než třeba jenom to, co žijeme. A ta imaginativnost a ta možnost srovnání a objevování je k nezaplacení, je úžasná, inspirativní.